přes hřbet krávy do nebes. Průkopníkem letectví v českých zemích byl inženýr Jan Kašpar. Své první letecké pokusy prováděl Kašpar v noci, aby se vyhnul posměškům veřejnosti. Obvykle cvičil po 3. hodině ráno. Nejprve se učil s letadlem ne létat, ale jezdit rovně. Potom přidal i zatáčky. Ze začátku pak létal ve velmi malé výšce pouze několika metrů nad zemí. A byly to jen velmi krátké úseky. Ke skutečnému letu došlo v podstatě náhodou. Když se jednou opozdil, na pozemku, kde trénoval, se už páslo stádo krav. Po startu se vznesl zhruba do výšky 10 metrů. Ale když se chystal po chvíli přistát, všiml si, že se proti němu rozeběhla splašená kráva. Zleknutí trhl výškovým kormidlem a letadlo se tak rázem dostalo o 10 metrů výše. Sám pak tuto šťastnou náhodu vyhodnotil tak, že teprve od toho dne se vlastně díky té krávě naučil létat. Do dějin letectví se zapsal zejména letem z Pardubic do Velké Chuchle v květnu 1911. Vzdálenost 121 kilometrů tehdy překonal za 92 minut ve výšce asi 800 metrů. V té době se letectví považovalo spíš jen za kratochvíli a estrádu pro předvádění úžaslému publiku, než jako dopravní prostředek. Automobilka s prvním počítačem. Dějiny automobilů si u nás jen těžko dovedeme představit bez značky Škoda. Jejímž přímým předchůdcem byla firma Laurin a Clement, která vznikla v roce 1895. Firmu založili Václav Laurin a Václav Clement, který dlouho pracoval souběžně jako knihkupec. A jak k založení dnešního mamutího podniku došlo? Když Václav Clement nechal reklamovat své jízdní kolo značky Germania, tak na jeho česky psanou reklamaci přišla arrogantní německá odpověď. Toho pochopitelně urazilo a tak založil českou firmu na výrobu jízdních kol, kterou pojmenoval vlastenecky Slávie. K původní produkci jízdních kol se postupně přidala motocykleta. Kolo s pomocným benzínovým motorkem. Kolem roku 1905 firma poprvé představila svůj první automobil. Společnost se brzy stala největším výrobcem automobilů v Rakousko-Uhersku a její vozy vítězily v celé řadě mezinárodních sportovních soutěží. Od roku 1908 firma vyráběla dvoumístný závodní vůz Laurin a Clement FCS, který ve stejném roce získal na anglickém okruhu světový rychlostní rekord, a to na tu dobu těžko uvěřitelných 118 km v hodině. Firma se postupně rozrůstala tak, že vlastnila například 3 elektrárny, cihelnu a disponovala i, jako jediná v Rakousku-Uhersku, vlastním elektrickým počítačem s dědnými štítky a s výstupem na psací stroj. Díky tomu zde mohli již tehdy vyhodnocovat výkonnost zaměstnanců anebo zmetkovitost. Z doučujícího vynálezcem František Křižík. Ten si na studia vydělával například doučováním žáků. Při své práci zdokonalil železniční signalizaci, která zvýšila zabezpečení jízdy vlaků na trati. Ta je brána jako jeho vůbec první vynález. Díky jeho patentu na zdokonalení obloukové lampy z roku 1880 se začalo rozsvěcet první pouliční osvětlení. V rámci
jubilejní výstavy v roce 1891 v Praze, provedl její kompletní osvětlení a vybudoval k výstavišti tramvajovou trať z Letné. Ta měřila sice jen 800 metrů, ale stala se opravdovou senzací. A co teprve, když se ve večerních hodinách rozsvítila Křižíkova fontána, která spojovala hru vodních trysek se světly, jejichž barvy se měnily. Voda stříkala až do výše několika desítek metrů. A světla fontány byla v té době vidět až na Staré Město. V roce 1896 zprovoznil v Praze tramvajovou trať Florenc Vysočany, která po dokončení měřila téměř 8 kilometrů a ročně přepravila 2 miliony cestujících. Jedním z nejznámějších vynálezů, které Křižík zkonstruoval, patří elektromobil. Byl jedním z prvních vynálezců, který se tomuto dopravnímu prostředku věnoval. Jeho prototyp z roku 1895 měl jeden stejnosměrný elektrický motor o výkonu 3,6 kW a měl olověné akumulátory. František Křižík se dožil ve své době neuvěřitelných 93 let.